Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu se podíváme na hru Průzkumníci na cesty, tedy cestovní verzi hry Průzkumníci, kterou na český trh přináší vydavatelství Old Dog. Vydavatelství, které nám přineslo už takové hry, jako například Nukleum či Zoovadis. Autorem této hry je Ryan Cartney, autor, který už tvořil hry jako Pipeline, Curious Cargo, Bear Raid či Spectral. Průzkumníci na cesty je hra určená pro jednoho až 4 hráče s doporučeným věkem 8+, a jedna herní partie by měla být docela rychlovka, měla by nám zabrat nějaké půl hodinky. V této hře bude každý z hráčů tvořit svoji vlastní mapu. Mapu, v které se bude snažit stvořit jednotlivé stezky, které pokud je chce oskorovat, musí tvořit takovou okružní cestu z kempu do kempu daného typu. Takže máme-li tady kemp pro cyklisty, tak aby jsme nějakou takovou trasu skórovali, musíme mít trasu cyklistickou, to jsou ty červené, která vychází z kempu a končí v kempu. No a tímto způsobem budeme mít k dispozici 3 kempy, vodácký, cyklistický a turistický, tedy pro pěší turisty, no a stejně tak i 3 typy cest. No a tyto cesty jsou na kartách, které budeme v průběhu hry draftovat, tedy vybírat si je z nějaké nabídky a zbylé karty z nabídky pošleme soupeři, od druhého soupeře dostaneme zase nový balíček a takhle dokola. No a tato cestovní verze obsahuje navíc právě solový režim a rozšíření zvířata, plus navíc právě samotné cestovní balení, ale na to se ještě podíváme. Tak to nebudem dál zdržovat a jdem se tedy podívat do téhle z té krabičky. V krabici na nás čeká ono cestovní balení. Jedná se o takové pouzdro, které je teda na zip. Má tady poutko a k tomu poutku by měla přijít ještě karabinka. Nevím, jestli ne, tak tady není, tak karabinka asi bude schovaná uvnitř. No, uvidíme. No a teďka už se do balení dostat není nic složitého. Stačí rozepnout zip a jdem se tedy podívat na to, co tu všechno najdeme. Tak, první co, tak tady máme slibovanou karabinu, takže já to ještě jednou zapnu a ukážeme si cestovní verzi v plné její kráse. Takže takhle tak máme pouzdro i s karabinou na pověšení třeba na batoh, nebo naopak k tomu pouzdru můžeme připnout něco menšího. A jdem teda zpátky dovnitř. Tak, tady v boční kapsičce máme rozšíření zvířata. Jedná se o žetony právě zvířat, které budeme mít na jednotlivých kartách. No a pokud budeme chtít, tak po vyložení dané karty na ní můžeme umístit právě dané zvíře, které je na kartě vyobrazené, a tím v podstatě si zvýšit hodnotu dané trasy, pokud ji teda uzavřeme, ale zároveň se tím odkazujeme nebo odsuzujeme k tomu, že danou kartu již nemůžeme překrýt. Jinak standardně karty můžeme částečně i úplně překrývat dalšíma vrstvama dalších karet, pokud se nám nějaká trasa bude hodit víc. Pokud na kartu umístíme žeton zvířete, tak pak už se překrývat nedá. No a takové zvíře se vždycky váže k nejdelší trase, která na té kartě je. No a tak se jdeme mrknout teda na samotné karty. Takže karty cest. Tady máme takhle 2 balíčky. Koupkáme na rubovou stranu, která je u všech stejná. Jinak tyhle ty karty vždycky v každém kole každý hráč dostane 8. No a z těchto 8 si vybere 2, pošle dál, dostane nových 6 od soupeře. Z těchto 6 si vybere zase 2, 4 pošle, 4 dostane a ze 4 zase vybere 2 a zbylé 2 se zahodí. Takže z každého kola se nadraftuje 6 karet po dvojicích. Tak
Na každé takové kartě najdeme tedy nějaké cesty. Máme tady například dlouhou vodní cestu, krátkou cyklistickou a tady pak ještě další krátká pěší, takže pěší turisté chodí po hnědých, cyklisté takhle po červených a kajakáři jedou po modrých. Tady zároveň vidíme medvěda, tedy zvíře z rozšíření zvířata a pokud bychom takovouhle kartu umístili, můžeme na ní naprostředek umístit právě žeton medvěda, který se bude tedy vztahovat v rámci skórování čistě jenom k té nejdelší trase, tedy k vodní, ale celou tu kartu nám vlastně zablokuje, že ji už nesmíme překrýt. Jinak, když bychom tam dané zvíře neumístili, tak pak klidně můžeme v další vrstvě umístit klidně kartu takhle tak a část překrýt, anebo když se nám to hodilo, můžeme klidně celou kartu překrýt nějakou novou. Tak, tady máme orla. Jinak další, co tu vidíme, tak jsou tu různé takové prvky, tady třeba bláto, tady různá nakloněná taková ta dráha, peřeje, nějaké skály. No a v podstatě jedná se most a jedná se o věci, které na konci hry pak skórujeme. Ono v podstatě v tyhle ty prvky jsou vždycky na nějakých těch daných úsecích a nám to říká, kolik těch úseků vlastně máme, jak dlouhá trasa je. Takže na dlouhé jsou vždycky dva, na krátkých je vždycky jeden a jeden. No a pak samotná trasa, pokud je tedy uzavřená, tedy začíná i končí v kempu dané barvy, daného typu, tak taková trasa pak má hodnotu tolik bodů, kolik je na ní tady těchhle z těch prvků. Tedy lépe řečeno, kolikati takovými prvky se pohybujeme, protože můžeme mít klidně i smyčku, která nás vede vlastně skrz most vrchem i pak následně pod mostem a v takovém případě by se takový most počítal dvakrát. Tak jinak tady všude vidíme ty zvířata a zároveň ty zvířata jsou orientována jedním směrem, nicméně nenutí nás to nějak dávat všechny karty stejným směrem. Můžeme je klidně dát tak, aby jednou zvíře stálo na nohách, po druhé na zadku a po třetí klidně může zvíře stát hlavou dolů. Takže orientace zvířat nás nějak netrápí. No a vlastně k tomu umisťování, tak my máme tři kempy, ty si ještě ukážeme, jak takové karty kempu vypadají. No ale v každém kole vždycky umisťujeme na začátku kola, takže na začátku toho draftu, vždycky jenom jeden kemp. Takže v prvním kole umístíme jeden ze tří kempů, na začátku druhého kola umístíme druhý ze tří kempů, na začátku třetího kola umístíme třetí ze třech kempů a na začátku čtvrtého už žádný kemp neumiskujeme. Tak tady je vidět trasa nachystaná přesně na to, co jsem popisoval, takže tady máme pro pěšího turistu jeden, dva úseky na dlouhé. A teď když by tady zvládl udělat smyčku a vlastně šel tady přes ten most, tak ten most se započítá znova. I když jsme ho počítali už, když jsme šli pod ním, započítáme ho i když jdeme vrchem. Tak, to jsou teda karty cest, jejich první balíček, jdeme mrknout ještě na druhý, ale kromě těchto karet tu najdeme ještě karty jednotlivých hráčů. Tak, nejprve jdeme na cesty, takže tady už to vypadá, že je to balíček bez... Aha, tak tady je bez zvířete, ale tady zase zvíře je. Popravdě v tom prvním balíku jsem ani úplně nekontroloval, jestli všude jsou zvířata, nebo některé karty byly bez zvířat. Tady je to jak... kdy, jak, kde, tak. Zvířata se můžeme umisťovat jakkoliv, ale koukat na to můžeme pěkně. Tak, pak tady najdeme také stromy. Stromy v rámci hry nás vůbec nezajímají, jsou tam jenom pro zpestření, aby to nebyla ryze jen taková šedozelená plocha, ale více se to podobalo nějakému lesu, přírodě, v které se tedy pohybujeme.
Tak vidíte, že těchhle těch karet, z kterých postupně budeme draftovat, tu máme na výběr opravdu velkou spoustu. No a tady už máme další karty, teda karty turistů. Pro každého hráče tu máme jeden typ. No a tyhle ty karty v podstatě používáme pro označení splnění jednotlivých cílů, které se na konci hry skorují také. Takže každý hráč má takhle tak čtveřici karet, které označují v podstatě samotného hráče. Takže jeden hráč je tady pěší s pejskem, jeden na kole skrz les. Tady máme pěšího na skalách a ještě by tu mohl být jasně raftář. Takže máme tu dva pěší, ale pěší jeden je u vody s pejskem, druhý je v horách a jinak to máme vlastně podle těch typů terénů, co tu jsou. Tak, jdeme na další balík. Tentokrát tu máme velké karty, čtveraté, v podstatě dvojité vůči těm minulým. Tak, tady máme nějaké karty pro solo, takže tady máme takové ty achievementy, můžeme si zaškrtávat, co jsme zvládli, výzvy v rámci solo módu. No a pak tady shrnutí pravidel a info o tom, že můžeme sdílet. Tady reklama na hry od Old Doga. Takže přehledovky. Tak, pak tady máme karty cílů. Máme tu průběžné cíle a závěrečné cíle. Průběžné i závěrečné cíle budou hned od začátku hry vyložené na stole. Vždycky 2 a 2, tedy dohromady 4 cíle. 2, které můžeme plnit v průběhu a 2, které budeme vyhodnocovat na konci hry. Takže z toho vždycky nalosujeme 2 a v podstatě první z hráčů, kterému se podaří splnit dané zadání, tak si zablokuje tady svojí kartou turisty pole s největší hodnotou, takže šestkové, pak další hráč, když se mu to povedlo, tak tu má možnost 3 bodů, další ještě jednoho. Kdyby se v jednom kole, v jednom tahu podařilo více hráčům splnit, tak si tohle pole prostě označí společně a o body se navzájem ani nedělí, ale každý má plný počet, tedy 6 bodů, nebo případně 3, pokud by to bylo až jako druzí a tak podobně. Takže jednotlivá zadání, která nám říkají, co máme na své herní ploše, na své mapě stvořit, aby jsme získali právě nějaké bodíky navíc. Pak tady máme teda závěrečné cíle, které zase nám říkají podmínky, co budeme skórovat navíc na konci hry, kromě těch zadaných cest. A zase tu máme pole, kterými si budeme zaznačovat, který z hráčů to jak splnil a tedy kolik má bodů. No a každý z hráčů má právě 4 karty turistů a to právě proto, aby se mohl označit na všech 4 kartách cílů, které budou vyložené, 2 závěrečné a 2 průběžné. Pak tady máme kempy, takže karty, od kterých se nám budou ty naše cesty odvíjet a kam zase mají přijít. A takovýhle kemp tu je pro každého hráče od každého typu jeden, takže tady máme cyklokemp, takový červený, stejně jako trasy červené. Pak takový béžový pro pěší turisty. Tak, karty jsou oboustranné stejné. No a nakonec tady máme ještě vodácký kemp, z kterého se budeme vydávat na cesty právě vodními trasami. No a tím jsme se dostali nejspíš i k pravidlům, takže
Tady máme pravidýlka, máme tu 4 pravidlové sešity, 2 jsou slovensky, 2 jsou česky. Takže první co, tak tady máme standardní pravidla, kde najdeme tedy soupis komponent, určená tedy pro 2 až 4 hráče na 30 minut. Tak, cíl hry, příprava, průběh hry nám začíná na straně 3. Jakým způsobem umisťujeme karty, co je povolené, co je zakázané, průběžné cíle, kdy, jak je plníme, následuje konec hry a závěrečné cíle, závěrečné hodnocení, bodování okruhů, tedy tras, které splňují to, že vychází i končí ve svém kempu. Příklad skórování, tady máme ono rozšíření zvířata, bodování zvířat, tabulka na bodování zvířat a příklad bodování i právě s tímto rozšířením. Takže pravidýlka mají 12 pidi stránek. No a pak tady máme ještě tak 5 stránečková pravidýlka právě pro standardní solový režim, tedy pro jednoho hráče zase na 30 minutek. Tak začínáme na straně 2. Nějaké info o solovém režimu, příprava hry, průběh hry, karty průběžných cílů a strana 6, konec a závěrečné cíle, závěrečné vyhodnocení. Strana 7, pak už jenom info o tom, kdo hru přeložil, kdo hru vytvořil, kdo ji vydává a tak podobně. Takže taková ta tiráž, no a na konci pak ještě pěkné ilustrace. No a poslední, co nám v tomhle tom cestovním pouzdírku čeká na ukázku, tak jsou 3 pytlíky, aby jsme mohli jednotlivé karty rozdělit do balíčku a úplně se nám zde nemíchaly. No a to už je vše, co se nám v tomhle pouzdírku skrývá. Tak jo, to je pro tentokrát vše. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!